na letošním výročním sjezdu americké společnosti pro hematologii, American Society of Hematology, byla prezentována řada sdělení, která potvrdila zlepšení osudu pacientů léčených těmi novými léky, ať to byl follow-up, to znamená delší sledování u pacientů, kteří dostávali ibrutinib v první linii nebo v relapsu, potvrzuje se lepší celkové přežívání. Rovněž tak se ukázalo, že kombinace těchto léků, například idelalisibu s bendamustínem a s rituximabem, vede k signifikantně zlepšenému celkovému přežití pacientů, kteří byli dřív léčeni jenom tou kombinací bendamustín a rituximab. To znamená, že jednak tady byly provedeny a ukázány prodloužení toho přežití v updateu, to znamená jaksi v delším sledování těch původních studií. Další velmi významnou informací je to, že ten nový lék, o němž jsem se zmiňoval, venetoclax, je schopen velmi účinně zasáhnout u pacientů, u nichž selhala léčba těmi předchozími preparáty brutonovou kinázou. Další důležitou informací bylo to, že dříve zmiňovaný preparát venetoclax je schopen u pacientů, kteří jsou rezistentní nebo nejsou schopni tolerovat terapii ibrutinibem nebo idelalisibem, navodit poměrně vysoké procento odpovědí. To znamená, že je další linie léčby, kterou můžeme našim pacientům nabídnout. Samozřejmě velkým problémem této nové léčby je její cena. Nicméně to je věc, kterou je nutné řešit na úrovni zdravotnického systému každé země, včetně České republiky. Výhodou těchto preparátů je to, že toxicita ve srovnání s jinou agresivnější terapií, která by mohla u pacientů navodit odpověď, je podstatně nižší, i když je nutné počítat s tím, že zde stále nějaká toxicita existuje a například u idelalisibu ta toxicita dokonce vedla k tomu, že po určitou dobu byly zastaveny některé klinické studie s idelalisibem, v současné době jsou obnoveny, nicméně toxicita například gastrointestinální pořád existuje a je zapotřebí s ní počítat. V posledních několika letech je velmi atraktivní metodou, která není ještě dostupná, je studována na úrovni klinických studií a to je metoda, která využívá geneticky modifikované T lymfocyty, které mají takzvané chimerické antigeny, říkáme jim CAR T lymfocyty a v letošním meetingu bylo ukázáno, že skutečně ta terapie v několika situacích, v několika studiích je velmi účinná a vede k dlouhodobým remisím i u pacientů, u nichž předchozí terapie selhala. Další velká skupina prací se zabývala tím, proč pacienti přestávají odpovídat na ty preparáty, proč pacient přestává odpovídat na ibrutinib, proč pacient přestává odpovídat na idelalisib a v současné době jsme schopni identifikovat některé genetické změny, které se vyvinou v průběhu té léčby a které zapříčiní to, že pacient ztrácí schopnost odpovídat na tu terapii. Nicméně, jak toto překonat, jak toto identifikovat v denní praxi, to je samozřejmě ještě práce na budoucí období. To znamená, kdybych to mohl shrnout, tak v oblasti chronické lymfocytární leukémie, která je, jak jsem řekl, nejčastější leukémií, v současné době máme velmi dobře nastavenou terapii ve smyslu první linie, i když se snažíme ji dále zlepšit. Objevují se léky, které jsou velmi účinné v druhé linii, když ta terapie první linie selže, a tyto léky se začínají posouvat již do první linie. A to všechno samozřejmě může vést v budoucnosti k tomu, že chronická lymfocytární leukémie, která je považována za dosud nevyléčitelné onemocnění, protože se vrací, bude
jednak se výrazně zlepší nadále přežití a jednak může být u části pacientů vyléčitelnou chorobou.